Are you ugly? A liar like me? A user, a lost soul? Someone you don't know? Money, it's no cure. A sickness so pure. Are you like me? Are you ugly?
song for the broken hearted. Den D plus 6, Tarentaine, Francie. Udeříte s první, půjdete středem tvrdě a rychle. Musíte sebou hodit. Půjdu hned za vámi s druhou a třetí. Jděte! Jdeme první, vágněte! Pál! Okno v první bace! Vlevo! Zemi! Je v okně, pravý horní! Sniper! Vlevo, na schodech! Just for now, guys!